Dobrý večer. Je špičkovým expertem na československé vztahy a jejich dějiny. Letos mu vyšla ve druhém a rozšířeném vydání kniha Češi a Slováci ve 20. století. Proč se Češi a Slováci v roce 1918 spojili do jednoho národa a proč se před 20 lety rozešli? Jaká idea měla spojovat Čechy a Slováky a byla vůbec nějaká společná identita? Téma pro historika profesora Jana Rychlíka z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Dobrý večer, pane profesore. Nedávno nebo včera jsme si vlastně připomínali vznik Československa. To Masarykovo rozhodnutí na začátku první světové války založit stát byla možná v lecčems riskantní idea. Myslíte si to také nebo máte jiné mínění? Rozhodně to byla riskantní idea, protože velmoci nevidí rádi, když vznikají nové státy a zanikají státy, na které jsou zvyklé. To platilo tehdy před téměř už 100 lety a platí to i dnes. Ale Masaryk si uvědomil, že vlastně moc jiných alternativ není, protože Rakousko-Uhersko před rokem 1914 fungovalo tím, že jednotlivé nacionalismy se vyvažovaly. Tím, že se zapojil do první světové války jako spojenec císařského Německa, tak ta velice křehká rovnováha se vychýlila na stranu rakouských Němců. A v tom případě pro Čechy bylo nebezpečí, že budou zapojeny jako menšina do nějaké německé Mitteleuropy a to pochopitelně bylo nepřijatelné. Na druhé straně Masaryk si uvědomoval, že samostatný český stát, který by měl více než jednu třetinu Němců, kteří otevřeně říkali, že tento stát nepřijmou, by nebyl životaschopný. Proto potřeboval, jak sám říká, koridor směrem na východ k Polákům a Rusům, aby Čechů bylo víc o téměř 2 miliony Slováků. A zároveň uvažoval, že i pro Slováky to bude výhodné řešení, protože se budou moci opřít o českou většinu proti maďarskému tlaku. Dobře, myslel jsem ten risk v tom smyslu, že Masaryk vlastně nemohl tušit, jak se bude světová válka vyvíjet. Myslíte, že už v té době, v tom roce 1916, řekněme, už měl Masaryk jakýsi možná instinkt, dobrý politický instinkt a že věděl, že si byl jistý, že ta jeho idea, myšlenka samostatného Československa, že má šanci na úspěch? Já bych to řekl asi takto. Že dohodové mocnosti vyhrají, to nemohl vědět. To nevěděl nikdo, to nebylo jasné až do léta 1918. Musel počítat s tím, že už se domů nikdy nevrátí, že válka skončí buď vítězstvím německo-rakouského bloku, anebo nějakým kompromisním mírem. A tato možnost byla velice reálná. Musel počítat s tím, že přeci jen se podaří císaři nějakým způsobem reformovat říši, pak by se také domů nemohl vrátit. No ale na druhé straně, pochopitelně, kdyby nevěřil, že ta jeho koncepce zvítězí, tak by asi do toho exilu nešel. Nikdo přece nepůjde předem do věci, které nevěří, že zvítězí. To by nemělo žádnou logiku. Do jeho hlavy nevidíme a už to nikdy vědět nebudeme, ale já bych to viděl asi takto. Já jsem nedávno četla Masarykovu promluvu v Rusku k legionářům a tam řekl něco v tom smyslu, že mnozí sice padnou, ale že jejich smrt bude mít smysl. Tedy padnout za stát, který vlastně ještě v té době neexistoval, to musel mít Masaryk hodně silné přesvědčení o tom, že ta česká myšlenka nebo ta idea i v těch legionářích je zakořeněna velmi silně. Já bych tady chtěl připomenout, že vstoupit do československých ligí v té době, to vyžadovalo obrovskou odvahu a hlavně obrovskou víru v myšlenky samostatného státu. Protože mezinárodní válečné právo nechrání osoby, které bojují proti vlastnímu státu. Legionář, který upadl do rakouského zajetí, jeho čekala smrt oběšením. A nemůžeme to chápat jako nějakou perzekuci. Tak to postupuje vůči dezertérům každý stát. Oni věděli, že mají dvě možnosti. Buď vyhrají, anebo v lepším případě se nevrátí domů. V horším případě padnou, anebo dokonce zahynou potupnou smrtí. A až do roku 1918, jak jsem řekl, spíše to vítězství se klonilo stále ještě na stranu ústředních mocností, anebo se zdálo, že ten mír bude kompromisní. Čili kdo by nevěřil v takovou myšlenku, že je to něco, za co
stojí za to se obětovat, tak do těch legií by asi nevstupoval. Vy jste také někde řekl, že Češi a Slováci vlastně vstoupili potom do společného státu právě proto, a hlavně Slováci, aby získali jaksi čas a jakousi přechodnou dobu proto, aby se mohli jednou v budoucnu osamostatnit. O co to opíráte? Já bych chtěl říci, ne jako historik, ale jako etnolog. Já jsem historik a etnolog, dokonce tedy etnologie byla mým prvním oborem hlavním, který jsem vystudoval a z ní jsem získal svůj první doktorát. Každý národ, když se uvědomí, tak usiluje o vlastní stát. Všechny mnohonárodnostní státy v Evropě se rozpadají. Čili v tomto ohledu není důvod se domnívat, že Československo by mělo být nějakou výjimkou. Čili rozpadne se i Velká Británie například? No, toť otázka. Já bych to nevylučoval. Víme, že bude ve Skotsku referendum, ale domnívám se, že například Belgie se rozpadne zcela určitě. Ale to myslím, že se vymýká rámci této debaty. Ale přece jenom, proč neexistovala mezi Čechy a Slováky nějaká ta jednotící idea, jak už jsem to říkala v úvodu? Ta jednotící idea zdánlivě zde byla. A byla to idea jednotného československého národa. Jenomže, a tady bych chtěl říct si při veškeré úctě k Masarykovi, zde Masaryk se zásadním způsobem mýlil. On podcenil stupeň národního vývoje Slováků, který jakkoliv v 19. století byl brzděn tou maďarizací, jakkoliv byl opožděný, tak přeci jen pokračoval. Slováci vstupují do Československé republiky jako téměř hotový národ, mají vlastní národní program a Masaryková představa, že když Češi a Slováci budou žít v jednom státě, že se slíjí postupně a vytvoří jeden národ, byla mylná. Naopak, Slovákům stačilo už velmi málo a právě Československá republika jim k tomu poskytla prostor, aby se dotvořili jako kompatibilní národ se všemi ostatními. No a potom už vlastní dynamikou tohoto procesu začali požadovat autonomii, potom federalizaci, no a systémem samospádu potom i vlastní stát. Byť mnozí si to subjektivně neuvědomovali. Ale něco jiného je, co si subjektivně uvědomuji a co ne a jak objektivně konám a k čemu ty objektivní skutky vedou. A objektivní dopad byl takový, jaký byl. To, že se Masaryk mýlil, to v podstatě dokládá i tady Karel Čapek ve svých spisech. Já si dovolím přečíst úryvek. To občanské vědomí a sebevědomí, ta úcta k důstojnosti státu, k sobě nám teprve musí přijít do krve, říká Masaryk. Jsme v situaci, že národ a stát se nekryjí. Máme značné národní minority. A odtud naléhavý úkol prozíravých politiků upravit minoritní problém co nejdříve tak, aby všichni občané našeho státu mohli být zajedno v tom uvědomělém občanství. Tady to v podstatě jakoby Masaryk dokládá to své přesvědčení. To, co říkáte vy, byl v tomhle tak naivní, nebo ta situace, ta atmosféra, ta doba nahrávala právě tomu přesvědčení, že jednou přece Češi a Slováci se musí spojit už jenom proto, že mají tu jazykovou blízkost? On v to věřil, že dlouhodobým spolužitím nejenom Čechů a Slováků, ale i minorit vznikne nějaký nový národ. Já osobně se domnívám, že byl pod vlivem své manželky, Američanky, protože v Americe to takto funguje. Tam každý od někud přišel, no a z každého časem se stane Američan. Problémem je, že toto se nedá prosadit v Evropě, kde národy jsou autochtonní a nikdo není ochoten vzdát se ani částečně své identity. Pokud by k takovému procesu, který Masaryk, jak si představoval, mělo dojít, tak to by byla záležitost mnoha generací. A to hovořím čistě teoreticky. Jestliže Masaryk řekl, že potřebujeme 50 let, tak to hrubě podcenil. 50 let by bylo rozhodně málo. Ale já bych připomněl jinou věc. V roce 1932 se konal v Trenčanských Teplicích sjezd mladé slovenské inteligence, kde byli už mladí intelektuálové odchovaní Československou republikou. Byli tam představitelé různých politických směrů, kteří pak měli různé osudy, různý vývoj. Je tam mladý Klementis, víme, jak dopadl, ale je tam taky mladý Anton Vašek za války, potom šéf protižidovského oddělení ministerstva vnitra slovenského státu, po válce oběšen jako válečný zločinec. Jsou tam různí ekonomové, o kterých pak uslyšíme za
druhé světové války, po válce. Neshodli se v ničem v podstatě, ale v jedné věci se shodli. Československý národ neexistuje a kdyby hrozilo, že bude vytvořen, tak oni říkají, museli bychom napnout všechny síly, aby k tomuto nedošlo, protože tam Slováci by ztratili svou identitu, jelikož ten český subjekt je mnohem větší. A jak to bylo tedy s tím slibem autonomie? Po vzniku Československa v roce 1918 tam byl slib, že do 10 let v roce 1928 by Slovensko mělo získat statut. Tak ono to nebylo přesně takto. To není přesná interpretace. V Pittsburské dohodě, kterou uzavřeli české spolky, České národní sdružení, Svaz českých katolíků a Slovenská liga v Americe, se hovoří o tom, že Slovensko bude tedy autonomní součástí Československa s vlastním sněmem, vlastními soudy, vlastní správou. Ale není tam uvedený žádný termín. V protokolu ze zasedání předsednictva Slovenské národní rady, které se konalo den po Martinské deklaraci, je uvedeno, že zhruba do 10 let by Slovensko mělo získat autonomii. Ale to byla volná úvaha, protože ti přítomní se domnívali, že asi tolik let bude zapotřebí, aby se personálně ta záležitost připravila. Ono se ukázalo, že to šlo mnohem rychleji. Ta slovenská inteligence byla pak poměrně početná už v 20. letech. Ale vidíme z toho, že skutečně většina slovenských intelektuálů a politiků si nepředstavovala Československo jako prostě zvětšený stát o Slovensko. Oni si to představovali jako spojení dvou celků. Proto také vždycky psali název Československa s tou pomlčkou, nebo spíše, jak slovensky se říká, spojovníkem. Tak jako se tak psalo Rakousko-Uhersko. Oni to viděli jako dva státy, které určité věci budou řešit společně. Čili představovali si nějakou volnou federaci se silnými konfederativními prvky. Tak v době druhé světové války slovenský stát vznikl, byť samostatnost tam nebyla, dalo by se o tom pochybovat. My jsme byli v protektorátu. Proč se po válce ty tendence vlastně na vznik samostatných republik neobjevily? Bylo to proto, že prostě ta republika byla natolik zdevastovaná po válce, že ta obnova si vyžádala jeden celek, jeden stát, to Československo obnovit, že tam nebyla prostě atmosféra pro to, aby se tyto národy rozpojily? O tom se dost debatuje. Zda v případě, že by na Slovensku v roce 1944 bylo referendum, zda si přeje tedy vrátit se do svazku Československa, tak jak by dopadlo, ale to nemůžeme vědět. Já na to mám svůj názor, ale jaký? Ten je irrelevantní. Já se domnívám, že většina by byla pro návrat do Československa, i když asi ten výsledek by byl dost těsný. Ale to celkem jsou plané úvahy. Důležité bylo, že spojenci slovenský stát neuznávali a bylo jasné, že když Německo válku prohraje, tak tento stát bude likvidován. To si uvědomovali i rozumní politici na Slovensku, kteří zřejmě by jinak byli pro jeho zachování, ale věděli, že tudy cesta nevede, že musí akceptovat mezinárodní stav, jaký nastal, protože takhle to na světě chodí. Velké státy určují osud malých států a velké národy malých národů a ve válce někdo vyhraje a jiný prohraje. Tím, že ten slovenský stát vznikl jako vedlejší produkt likvidace Československa, byl spojen těsně s Německem, tak pádem Německa zaniknul. Jiná věc je, že ten slovenský stát, jakkoliv byl naprosto závislý na Německu, jakkoliv byl nedemokratický, autoritativní, jakkoliv nese zásadní zodpovědnost politickou i mravní na vyvraždění 58 tisíc Židů, tak dotvořil svým způsobem slovenské národní vědomí v tom smyslu, že Slováci se přesvědčili, že mohou žít i ve vlastním státě. V těch debatách ve 30. letech toto často v akademickém prostředí se přetřásalo. Zda případný slovenský stát by nebyl příliš slabý, zda je životaschopný. Ukázalo se, že ano, že když Slováci budou v budoucnu chtít, tak ten stát mohou mít. A ukázala se ještě jedna věc. Definitivně zanikla ta skupina, která vždy byla menšinová, která se považovala za Čechoslováky na Slovensku, protože jejich koncept se neosvědčil. A tím ovšem, že Slováci byli uznáni za svébytný národ, no tak potom v důsledku
konsekventního myšlení bylo třeba přiznat jim i právo na vlastní stát. Mimochodem říkalo se, že kdyby nevzniklo Československo, tak by nebyl Mnichov. Problém byl v tom, že nás vlastně Československo nezachránilo před Mnichovem. Problém je skutečně v tom, že v době, kdy ta Masarykova geopolitická konstrukce, čili že vzájemně se potřebujeme, měla dojít svého naplnění, to je v tom roce 1938, tak nebyla využita. A tady já jsem to řekl už několikrát, takže trochu se budu opakovat. Vedou se dodnes úvahy, zda Československo v roce 1938 se mělo bránit. Z vojenského hlediska taková obrana by byla nesmyslná. Každý, kdo byl na vojně, tak ví, že v kruhové obraně s pátou kolnou v zádech nemůžete žádnou válku vyhrát. Ale jaksi mravní dopad by byl obrovský a nepochybně by došlo k stmelení Čechů a Slováků, protože při té mobilizaci v roce 1938 nebyl nějak rozdíl. Slováci nesabotovali mobilizaci, chápali tedy, že mají výhrady vůči uspořádání československého státu, ale že to je stát jejich a že ho jdou bránit. Tím, že se toto nerealizovalo, no tak jak Češi, Slováci si uvědomili, že vlastně jeden druhého až tak zase nepotřebují. A to se vymstilo v budoucnosti. Ano, a myslíte si, že v té souvislosti by nebyla až tak silná emigrační vlna po roce 45? Jaké vlastně měli sny a ideály slovenští emigranti, když odcházeli? Tak po roce 1945 odchází ta ludácká emigrace. Uvádí se, že asi 5000 rodin, někde se uvádí 8000 odešlo do emigrace. Čili když uvážíme 5000 rodin násobeno 4, tak by šlo asi o 20 tisíc lidí. Já si myslím, že ta čísla jsou značně nadsazená. To byli lidé, kteří buď přímo byli spjati s tou myšlenkou slovenského státu a prostě nechtěli žít v Československu, který za svůj stát nepovažovali. Jiní odešli z obav, zda nebudou nějak perzekováni za svoji činnost za války. No a někteří odešli prostě proto, že se domnívali, že v této části Evropy je nic dobrého nečeká, že to bude část Evropy pod sovětským vlivem, a využili příležitosti. Těžko se dá říci, kdo jaké měl přesné představy. V emigraci vznikly dvě skupiny, jedna v Římě a potom v Londýně, kterou vedl někdejší slovenský vyslanec ve Vatikánu Karol Sidor, to je Slovenská národní rada v zahraničí, která hlásila evoluční postup, čili separovala se od myšlenky slovenského státu, toho válečného, a chtěla jít evoluční cestou, čili tak vlastně, jako už postupovali za první republiky autonomisté. Nejprve si vydobídeme autonomii, pak federalizaci, až bude vhodná příležitost, tak samostatný stát. Ta druhá skupina kolem Ferdinanda Ďurčanského, ta vycházela z kontinuity Slovenské republiky. Říkala, že vlastně Slovenská republika de jure existuje a je jenom okupovaná českými vojsky. Ovšem tato skupina neměla naději na úspěch, protože její výzvy u spojenců narážely na hluché uši. Spojené státy neměly zájem za studené války parcelovat Československo, stály na pozici udržení Československa jako jednoho státu, čili ti emigranti neměli žádný velký politický vliv. Ta doba normalizace, ale můžou historici říct, že na Slovensku probíhala, řekněme, v té měkčí formě než v Česku? Nepochybně ta normalizace na Slovensku byla, nemůžu říct, liberálnější, to se nehodí, ale měkčí. Bylo to způsobeno tím, že český národ vznikem Československé republiky byl saturován. Žádné národní požadavky už neměl. Ale slovenský ne. Oni se v tom Československu ztráceli, nebyli vidět. Svět je považoval za Čechy. Československo bylo vnímáno jako český stát. Proto ten důraz v roce 68 je na federalizaci. Oni se domnívali, že když Československo bude federalizováno, takže svět je uvidí, což byl omyl. K tomu nedošlo a dojít nemohlo. My vnímáme národ rovná se stát. Také říkáte, jedu do Anglie, když jdete do Skotska. A zkuste v Edinburgu říct, že se vám v Anglii líbí. Jak se vůbec odlišovali slovenští a čeští komunisté? Já myslím, že to se takto nedá říci. Byla ta skupina národních komunistů ve 30. letech, kteří už byli odchováni československými školami,
ta mladší generace, Husák, Novomeský, která si uvědomovala ten národní náboj a usilovala právě proto o nějakou formu slovenské státnosti v rámci federalizace. A ti se prosadili právě v roce 1968 a potom za normalizace. Ovšem zároveň byli disciplinovanými komunisty, takže když Moskva řekla s budováním slovenské státnosti přestanete, protože nám se to nelíbí, tak skutečně přestali. A pak tady byla ta starší generace, ale ta už za normalizace je na vymření, pro které národnostní otázka nebyla důležitá. Ti byli odstaveni už v 60. letech. To byl William Široký, Karol Bacílek. Často to byli lidi národnostně nevyhranění, jako byl William Široký, nebo původem Češi či Maďaři. Ale ty už za normalizace nehrají roli. Takže já si myslím, že nějaký zásadní rozdíl mezi českými a slovenskými komunisty během normalizace nebyl. Jedni i druzí museli poslouchat příkazy Moskvy. Jak se projevovaly ty rozdíly, řekněme, v té ekonomické rovině? Často se říkalo, že Slováci pokulhávají za Čechy. Bylo to tak opravdu? Víte, já si myslím, že ty ekonomické faktory se přeceňují. To je pozůstatek marxistického myšlení, které bohužel se dostává i do myšlení současných politiků. Ekonomika politiku neurčuje, politika má vlastní dimenzi. To, na co se mě ptáte, pochopitelně Slovensko vstupovalo do Československa jako agrární země. Když to české země zdědili 3/4 průmyslového potenciálu Rakouska-Uherska, čili byla zde nerovnováha. Ale československá ekonomika vždy byla budována jako ekonomika komplementární. A v rámci jednoho systému je těžko hovořit o tom, že někdo na někoho doplácí. To je tak jako asi v manželství, kdyby manželé se dohadovali mezi sebe, tedy kdo na koho doplácí. Je to absurdní, protože mají tedy společný majetek. A v rámci komunistického Československa je to dvojnásobně absurdní, protože dávat něco někomu můžete, když to vlastníte. A v Československu vlastníkem všech výrobních prostředků byl všechen lid a správcem stát, který byl jeden. Čili východoslovenské železárny nepostavili Češi Slovákům, ani ne čeští komunisté slovenským komunistům, to postavil československý stát sám sobě. Investice patřily československému státu a zisk, pokud by tedy nějaký byl, zase připadl československému státu. Čili z ekonomického hlediska bylo lhostejné, zda ty železárny stojí v Košicích nebo v Aši. Ale pochopitelně tyto ekonomické kalkuly byly vítanou argumentační zbraní jak na české, tak na slovenské straně. Vy jste někde nedávno uvedl v orientaci Lidových novin, že požadavky Mečiarovy HZDS byly v podstatě úplně stejné, nebo argumenty stejné, jako argumentuje Václav Klaus vůči Evropské unii. Já se zatím stojím. Státní organismus, pokud má fungovat, tak určité věci musí být řízeny z jednoho centra. Jinak to nefunguje prostě. Jak řekl kdysi Tomáš Ježek, jako ministr privatizace, řekl, někteří lidé se domnívají, že motocykl může jezdit na vodu. Domnívat se mohou, ale jezdit nemůže, potřebuje benzín. Takže pokud Evropská unie má fungovat, tak určité věci musí být řízeny centrálně. A to by měla být zahraniční politika a obrana a také měnová a daňová politika. A je to stejný případ jako v případě Československa v roce 1992. V okamžiku, kdy Vladimír Mečiar řekl, že my sice jsme pro zachování Československa jako společného státu, ale chceme, aby Československo si navazovalo vlastní mezinárodní smlouvy, mělo vlastní diplomatické zastoupení, mělo vlastní emisní banku, mělo vlastní domobranu, no tak ten stát by existoval jenom na papíře a nebyl by řiditelný. I když bychom to nazývali společným státem, tak by to stejně byly státy dva. A s tou Evropskou unii je to podobné. Pokud se tady bude šermovat tím, že Evropskou unii ano, ale jinou, která by neomezovala národní suverenitu, no tak žádná Evropská unie nebude. Dobře, ale Československo se rozpadlo, protože nemělo společnou ideu. Má společnou ideu Evropská unie? To je velice závažná otázka. My jsme se domnívali až tedy do nedávné doby, že ano, a dnes je to trochu zpochybněno. Nepochybně Evropská unie měla ideu ochrany demokracie, svobody a práv proti totalitním režimům, tedy proti komunistickému bloku.
Je otázka, co je tou ideou dnes. Sdílíme nějaké společné evropské hodnoty? Já se domnívám, že ano, ale je hodně lidí u nás i v zahraničí, kteří se domnívají, že nikoliv. To, když avizujete třeba rozpad Velké Británie, nelze to, řekněme, analogicky vztáhnout i na Evropskou unii? Samozřejmě Evropská unie se může rozpadnout. Konec konců všechny státy a všechny státní útvary vznikají a zase zanikají. Řada v podobných uskupeních tady už v minulosti byla. Co by to znamenalo pro nás, pro Čechy, kdyby něčemu takovému došlo? Já se domnívám, že rozpad Unie by znamenal pro nás naprostou katastrofu. Ne samozřejmě ve smyslu nějaké fyzické záhuby. Neznamenalo by to tedy nějaké tsunami, které by nás spláchlo do moře. Ale uvědomme si, že díky Evropské unii, díky myšlence, že není možné v Evropě nakreslit spravedlivé hranice, tak se musíme pokusit význam hranic minimalizovat. Máme v Evropě mír po dobu, která v historii nemá obdobu. Když pomineme občanskou válku v Jugoslávii v 90. letech, tak ten mír trvá už skoro 70 let. To nikdy v evropských dějinách nebylo. A čili okamžiku, to by mohla být ta silná myšlenka. Samozřejmě, v okamžiku, kdy toto bude zpochybněno, no tak není důvodu, aby hranice byly tak, jak jsou dnes. Když někdo volá, že nelze zpochybňovat výsledky druhé světové války, tak je naivní. Výsledky druhé světové války už dávno neplatí. Evropa dnes vypadá jinak. Platí přesně tolik, kolik výsledky Vídeňského kongresu nebo Vestfálského míru. Čili jste optimistou? Já jsem optimistou. Já doufám, pokud se někdo Evropská unie rozpadne, tak já, že už to neuvidím, že umřu dříve. Říká profesor Jan Rychlík, historik z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, který byl naším předpůlnočním hostem. Já vám zkrát děkuji za rozhovor. Děkuji také. Vám, milí přátelé, děkuji za pozornost a přeji příjemnou dobrou noc.